Zdraví lidi, vítám vás u dalšího dílu Ochutnávka s Pepou. Dneska se ochutnáme tohle. Miller Milk Milkshake. Nikdy jsem tohle to neměl, ani jednu příchuť, ale ta sušenková mě dost lákala v Tesku ze slevy za 19 korun. Takže tak, no tak to jdeme otestovat. No. Takže konzistenci je to jak kafe. To moc nejde vidět. To tak, tady vidíte, tady to jde vidět, když dělám takhle, moment, tak tady vidíte, že to má konzistenci kafe, no, tak, takže tak, ha, dívejte se, co se stalo, dívejte, je, bublina na to, ok, tak na zdraví, na zdarově. To je dost dobrý. To je dobré. Wow. Dost dobrý. Jako obecně jsem měl milkshake, jo, ale takže tenhle ten zrovna ne, jo. Zrovna sušenkovej, jo. To se dá fakt pít. To je fakt dobrý. Akorát asi spoustu lidí víte, že to nesmíte smíchávat jako s nějakým džusem nebo tak, jinak se stane tohle, že vyběhnete na záchod a ok, no nic, pardon za tu scénu, ok. Teď doufám, že se vám tenhle díl líbil, já se budu těšit do dalšího dílu, vaření s Pepou a jeho chutnávka s Pepou a vaření s Pepou zase, čau.